Jestli toho nenecháte, jak budete dneska po škole. Klidně až do večera. Já mám času dost. No, postavíme se. Sice jsme po škole, ale to neznamená, že nebudeme dodržovat školní řád. Tak, protože jste dopoledne zlobili, tak vám zadám teďka práci. Bude to marketing a vysvětlíme si pár základních pojmů. Chci, aby mě každý pěkně na papír vysvětlil. Takže první pojem. Já si teď odskočím, něco si potřebuju zařídit. Nikam nechoďte. Ne, že tady někdo bude lítat po škole. Protože jak vyjdete ven, možná byste se mohli dočkat i nečekaných věcí. Tak pěkně v klidu pracujte, nikdo nebude opouštět třídu, nikam nechodíte, nikdy nevíte, co vás venku čeká. Pracujeme. Sakra, přece tady nebudeme sedět a nebudeme poslouchat učitele. Pojďte dělat bordel. Naši mě straší, tak ho nem domů braši, jsme strašidelný kaši. Noční vzduchem se prohání vzduchem, jsou slušné dlouhým uchem a váhnou se mým uchem. Bílá paní tě plásne bílou dlaní a upí právě sání si oběť na brusání. Vždycky za to bílá paní neexistuje. A co když tu je? Neexistuje. Vědecky za to žádný upír neexistuje. A co když tu je? Come on everybody, clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did last summer. Yeah, let's twist again. Like we did last
jak se to děje? My jsme nějaký zaražený? Já jsem vám to říkal. Neopouštějte třídu, nikam nechoďte, počkejte tady na mě. Jo. Máte poslouchat pana učitele, protože pan učitel se vždycky poslouchá.